you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be. Takže čau, tady XGamer.cz, vítám vás u dalšího videa. Opět tady z naší simulace, opět NHL 20 simulace mistrovství světa 20. Teď se asi divíte, co tohle to je. A vyjde to trošku dřív, takže budu muset videa, která teď mám jinak přetočená, trošku vydat později. No stejně bych jako vydával později, ale přeposílat později. Ale pořád to doufám stihnu, mám na to docela dost času. Nicméně tohle je přípravné utkání Švýcarsko-Rakousko, protože jsem se vlastně teď dozvěděl některá přípravná utkání, takže můžu zahrát. Uvidíte víc českých přípravných utkání, nebo přesně ještě jedno, protože ty dvě, které jsem doteď vydal, byla zrušená, takže ve skutečnosti se hrát nebudou, takže je budete mít trošku navíc, protože já už ty videa nebudu odstraňovat. Jedno už je vydané, druhé v tuhle chvíli už bude taky vydané, v tu chvíli, kdy vydám tohle. Takže to nemá cenu. Nicméně tedy Švýcarsko, Rakousko, Finsko, Amerika budou další přípravná utkání. Kanada, Rusko, repríza finále loňského mistrovství juniorů a Česko, Slovensko, což upřímně nechápu, my jsme měli mít to utkání s Finskem a upřímně nechápu, proč nám ho zrušili. Chápu Němce, protože Němci musí být, mají nakažené koronavirem, a, nebo měli, a musí být v karanténě až do 24. kdy jsme s nimi vlastně o půlnoci měli hrát, tak, nebo po půlnoci někdy v noci, teď nevím, kde to bylo přesně. My jsme s nima měli hrát, takže samozřejmě jsme s nima nemohli hrát, když oni budou v karanténě. S výjimkou 7 hráčů, který už koronavirus prodělal, a tudíž by měli mít protilátky. Ale ostatní ne, takže chápu, že by to tak mělo být. Ale nechápu, proč nám úplně zrušili to utkání proti Finům, protože Finové jsou naprosto v pořádku, můžou hrát přípravné utkání, taky budou hrát s Amerikou hned 21. dřív než my, to utkání se Slovenskem, a my taky žádný problém nemáme, takže nechápu, proč nedovolili Finům odehrát to utkání, to, nebo proč zrušili to naše utkání s Finskem, protože my jsme se Slovenskem hráli někdy v létě. Tři nebo čtyři přípravná utkání, teď nevím. A vyhráli jsme všechny naprosto jednoznačně. A prostě to bude utkání, ve kterém budeme jasní favoriti a nejspíš jasně vyhrajeme. To nám asi toho moc nedá. My potřebujeme, s Finskem bychom se aspoň dozvěděli, jak jsme na tom, protože Finové by byly jako favorizovaný a mohli bychom ukázat, jak jsme na tom a jestli dokážeme držet kroky se silnějšími týmy, ale nevím. Nicméně teď už se vrhneme na utkání Švýcarsko-Rakousko. Švýcarsko momentálně má horšího brankáře, protože já už mám brankáře předem připravené na utkání, které teď natáčím, no a Švýcarsko bude hrát s Německem a právě v brance bude Patenaude. A Německo je ještě horší než Rakousko, takže teda lepší než Rakousko něco, takže Rakousko by měl taky Patenaude odchytat, i přestože Rakušané hodně překvapují na tomhle v téhle simulaci. Na druhé straně Felix Beck, který je připravený chytat proti Česku, protože poslední české utkání je proti Rakousku. Mám vlastně přetočená všechna česká utkání, kromě toho s Rakouskem. Vlastně jediná utkání, která mi chybí, jsou Švýcarsko, Německo, Rusko, Švédsko, Česko, Rakousko, Kanada, Finsko a Švédsko, Amerika. Švédové a Němci tedy, nečesaný už má správně jméno. Jo, což vlastně, nevím, jo, o tom jsem ještě nemluvil, ani že ho má špatně, kdy, v tu chvíli, kdy vyjde to video. Měl tam nečesaný, napsaný pro všechny rakouské zápasy, kromě toho s Českem, které jsem ještě nenatáčel. A tam jsem mu to jméno změnil, ale omlám, když jsem ho vytvářel, tak jsem mu napsal špatně jméno. Hofer. Teď Švýcaři se snaží odpovědět na tu první akci Rakouska. Rakušané netrefili branku, Švýcaři proti Švýcarům zase dobře chytil brankář, ten Puf.
Teď Cundela ještě tam rosy, nečesaný. Ochegr, nečesaný. Rosy a nečesaný, Cundel pálí, to byl kamená střela. Ale co jsem chtěl říct je tady, že se to takhle změnilo a já budu muset tady co nejdříve přeposlat tyhle 4 videa, přípravná to, abych je mohl co nejdříve vydat, protože dneska je 20. 23 se hraje první přípravné utkání, 24, nebo 23 se hrajou ty dvě, Švýcarsko a Finsko, a 24 další dvě, ale v noci, takže bych to nejlépe chtěl vydat 21. což je zítra, ty dvě, takže to budu mít co dělat, a 22. ty zbylé dvě. Takže budu muset co nejrychleji poslat, doufám, že tam nebude žádný problém. A už bych rád měl všechno předtočené, ale nestíhám, no. Teď musím navíc natáčet tu přípravné utkání, nebo nemusím, ale chci. Maršant. Dále, i když oni ve skutečnosti ani nebudou vysílat. Možná ani utkání ve skupině nebudou vysílat Česká televize, krom českých utkání. Možná i slovenských. A pokud ne, tak slovenské si milé rádo veme, nebo 100% veme, slovenská televize. Takže to jako nebude problém. Takže to bude na jak se ten program jmenuje, no to je jedno. Takže se slovenskými a českými utkáními nebude problém, ale ty ostatní možná budou online někde na netu k shlédnutí, ale televize je možná vysílat nebude. S výjimkou Rusko-Kanada, já myslím si, že jo, Rusko-Kanada vlastně, ale bude až v playoff. A to přípravné utkání, nevím, jestli se jim bude chtít vysílat teď, Rakousko málem dal gol. Ale to celkový Rusko-Kanada, kdyby byli ve stejné skupině, tak by to určitě vysílali, mám pocit, protože je to docela zajímavý. Ale ostatní, možná Švédsko-Rusko, nebo ne, já nevím, jestli vůbec něco budou vysílat, já nemám přehled o programu ČT Sport ani jiných sportovních kanálů, které to většinou nevysílají, vysílá to ČT Sport. A samozřejmě slovenská televize asi nebude mít zájem o naši skupinu. Že budou natáčet jenom svoji a zase jenom nejspíše slovenské zápasy. I když možná ne, těžko říct, já nevím. Protože minule taky většinu nevysílali, pokud vím, jenom Kanada, Rusko a český utkání. Slovenský utkání asi taky na slovenské televize. Jo. Takže uvidíme, jak to bude. Teď už ale zpátky k utkání, kde Vordo teď přišel o půlka, Rakušan. Ale nedojel tak, aby mohl vystřelit. Nečesaný teď. Ne. Knák. Uvidíme, komu to půjde líp. Obou týmům se docela daří. Rakušané zatím prohráli se Švédskem a prohráli na prodloužení s Ruskem. I když, co to melu. Tohle asi vystřihnu. Kanová, dobrá střela. Já zapomínám, že vlastně nemůžu mluvit o gól, který dává Mols. Úplně o těch utkání, protože oni se to prvé stanou a bylo by asi divný, kdybych říkal jejich výsledky. Takže já tuhle část budu muset bohužel vystřihnout, nejspíš. Takže tak, nicméně to je jedno. Rakousko dává první gól a vede tedy v tomto přípravném utkání 1-0. Uvidíme, jak to utkání dopadne ve skutečnosti. Rossi to byl, kdo dával ten gól, ne Mols, nebo co jsem to řekl. Rossi,
znovu kotouče. Lindner, Hochegger, Lindner, Rossi, Lindner, Rossi, Fruchwirt. Fruchwirt a Patenauda. Hofer, Švýcaři míří dopředu, budou se snažit ještě vyrovnat v této třetině. Uvidíme, jestli se to povede. Hofer, Najobina, ještě je tam Meyer, ještě Pezulo. A jeho nahrávka na Hofra. Ten ještě na Pezula, ještě je tam Jobin. Hofrova střela, Biaska, Hofer. Lindner. Paul zkusil vystřelit, dobrý zákrok. Rakousko vede na střele 8-3. Uvidíme, jak Švýcaři na tohle zareagují. Jestli vůbec. Rossi proti němu Biaska. Rossi vyhrál vazování. Rakousko může zkoušet dále svou snahu o to dát další gol. Ne. Hofer. A uvidíme, což předvedou Švýcaři. Zanetti, Vordo. Vordo, Zanetti, Beck, teď. Měl taky práci, ale nakonec se na to tak... No. Ale alespoň fazování pro Švýcary. Biaska opět proti Rossimu. Uvidíme, jestli Biaska tentokrát vládne vyhrát fazování. Ne. Ale Švýcaři, ne, nemají puk. Ale Rakušané se nedostali nikam, jen nahráli puk Švýcarům. Hofer, Biaska, Zanetti a nepřesná nahrávka. Hofer, Vordo, ještě je tam Jobin a vystřelil, ale vedle. Fruchwirt, Sundell. A ještě tam Hochegger, jeho střela mimo. Nečesaný Hochegger. Teď jeden ze Švýcarů. Jobin. Schlapfer. Meyer. Pezulo a jeho střela. Brankářů zákrok. Schlapfer. A nečesaný. Ještě Hochegger. Unterberger, Unterberger, Pauschweinen, Rakušané zatím opravdu lepší. Uvidíme, co předvedou Švýcaři. Unterberger. A nahrává na Paula, Paul ještě Unterberger, Unterberger netrefil. Už to měl tu dorážku tak jednoduchou. A ještě tam Paul. Lindner. A Paul. Unterberger. A Paul. A dobrá šance, ale Pautenáde tohle chytá. Švýcaři by měli přidat. Marchand. Neudržel kotouč. Ale ještě ho chtěl vybojovat proti Unterbergerovi, ale Unterbergerovi přijel Nikl na pomoc. A... tím pádem Rakousko může dopředu, Lindner. Bomb.
Nedostane se ke střele, ale udržel pásmo. Krajíc byl faulovaný, Rakousko bude hrát přesilovku. No a Delemont to byl, který teď takhle hákoval svého soupeře, tím pádem Rakušané budou hrát přesilovku a uvidíme, jak jim to půjde. Nečesaný, Harnish, Krajíc, Harnish, Nečesaný, chtěl zkusit vystřelit, dobře Švýcaři zvládli ubránit tenhle pokus a no, spíš ho nenechat vystřelit, teď ještě Krajíc. Rakousko začíná další akci a je tu Hochegger, Harnish vystřelil, ale Patenaude chytá. Rakousku ale tohle stačí. Švýcarsko je tím, kdo potřebuje vyrovnat. Rakousko může hrát docela v klidu. Vydané vazování od Rakušanů, Harnish to byl a teď Krajíc, Hochegger, Krajíc, Hochegger, Krajíc zkusí vypálit, netrefil branku. Bom, Nečesaný, bom, hledal Krajíce, Krajíc ještě na Hochegger, ale tam dobře Švýcaři, dobře postavený Švýcar zastavil tu nahrávku a tahle nahrávka byla chybná od Rakušanů, Švýcaři vyhazují. A dokonce jsou kompletní, takže můžou jet napadat. Ale Krajíc zatím drží kotouč, ale přijel tam další Švýcar, to byl Schlapfer, který se nakonec dostal ke střele a trefil tyč. Bom. A stále drží kotouč, nakonec zkusí nahrát před branku Hengelmiller, ještě Wimmer a Mols, ale tohle byla chyba, tam bude Vordo. Ale bude muset sám zavážet do pásma. Nakonec se má Dallera. Daller zkusil vystřelit vedle. Schlapfer. Tam je Peters. A uvidíme, co zvládne s tím pukem. Zkusí vystřelit. Ano, ale netrefil branku. Schlapfer. A bude se vylučovat z druhé strany teď. Rakousko bude vyloučené. Švýcaři si také zkusí přesilovku. No. Rakušané teď trošku zbytečně faulují v útočném pásmu. A Švýcarsko si zahraje přesilovku, ale prohrávají v hazování, na ty jsou opravdu zatím horší. Tady to ale dojede jeden ze Švýcarů, jeden ze švýcarských obránců toho vyhození samozřejmě. A Švýcaři tady můžou zahajovat první akci v přesilovce, ale Hofer, tahle střela neměla moc smysl. Biaska. Uvidíme, co udělá. Nakonec volil nahrávku za branku, tam byl Hofer, ještě Biaska, zkusil to backendem. Škoda, že si ten puk neotočil do forehandu, protože měl tam dost prostoru a kdyby střílel na tu druhou stranu, tak by třeba ten gol i dal, ale nakonec ho zkusil jenom tak backendem, takže je neúspěšný. Teď Jobin zajede za branku, obtočí se kolem ní a zkusil překvapit Beka. Rakušana je kompletní už, nevím jak ho. A teď Harnish, Hengelmiller, Rakušano zkouší zase útočit poté, co jsou kompletní, ale nevyšlo jim to. Kanonika, Švýcarsko může naposledy vystřelit v této třetině, dobrá střela, ještě možná jedna Biaska, Kanonika, ano, ale tam byl také faul ještě nakonec. Rakousko si na začátku třetí třetiny zahraje přesilovku. Rakušané tohle nezvládli tak, jak potřebovali a proto budou vyloučení. Což teda Švýcaři budou vyloučení. Švýcaři tohle nezvládli tak, jak potřebovali, což je pro vedoucí Rakousko dobrá zpráva, že může začít tuto třetinu s přesilovkou a třeba i zvýšit své vedení.
Kanonika proti němu Rossi. Rossi, dobrý navazování. Celkově Rakousko asi lepší navazování dnes než Švýcarsko a tady velká šance pro jednoho z hráčů. Ale nezvládl to nakonec Fruchwirth a to byl Unterweger, který měl tu šanci a teď měl další nakonec zblokovaná střela. Krajnc. Unterweger. A ještě je tam Rossi, dával ten první gol, teď chtěl... Rakousko bude také vyloučené, bude se hrát 4-4, poté si přesilovku zahrají Švýcaři, tak teď zase velká možnost pro Švýcary vyrovnat, i přestože ta přesilovka nebude kompletní, bude z ní jen minuta 26 sekund. Teď se bude hrát 4-4, takže výhodu nemá nikdo, jenom bude na ledě trochu víc prostoru, tak uvidíme, jaké uvidíme kombinace a střely. Sice teď Švýcaři vyhráli vazování, ale dobře, Pau Schweinen si dojel pro ten puk. Rossi zkusil vystřelit, netrefil branku. A už Švýcaři hrají přesilovku. Schlapfer. Nahrávka na hráče, který to ale jen sklepl dozadu, ten puk. Omylem trošku. Teď Jobin a Biaska. Vjazka, nakonec na Schlapfera, Schlapfer za branku, ale tam nikdo nebyl. Ale Schlapfer si teď dojel ten puk a fauloval? Schlapfer asi ne, Schlapfer neměl koho faulovat úplně kolem sebe, ale Vjazka. Crosscheck? Ne, držení. Držení. Tak i Švýcarsko fauluje ve své přesilovce a Rakousko si tady zkusí přesilovku po té, co skončí hra 4-4, ale ta byla jen krátká, teď už Rakušané v přesilovce, ale Švýcaři vyhazují a puk dojede Fruchwirth. Ten se teď bude snažit zavést kotouč, tomu nakonec vyšlo, ale uvidíme, co s ním udělá dále. Hledá Harnische, Harnisch netrefil branku v dobré pozici. Fruchwirth, bom, trefil jen Zanettiho. A Švýcarsko opět vyhazuje. Beck. Nickel. A pozor, protože teď to byl Jobin, který dostal puk od rakouského hráče. Nakonec to ale nevyšlo. Švýcarsko naposledy vyhazuje, Rakousko a je kompletní. Rakousko nevyužilo přesilovku. Ale uvidíme, co Rakousko vymyslí dál. Hochegger netrefil branku. Bom, Nickel pálí. Brankář. A ještě nahrávka na Harnische. Harnisch nakonec. Nebyl v tak dobré pozici už pak. Patenaude s tímhle tady neměl problém. Unterweger proti němu, teda Biaska proti němu Unterweger. Teď Delemont, Jobin. A Delemont. Švýcaři budou zkoušet vyrovnat Hofer. Což zatím dobře drží kotouč, nakonec Biaska. Paragano, Biaska, tohle bylo tečované možná. Mám pocit, že ano, ale stejně to není gól, brankář. Brankářovi to sice proletělo trošku mezi betony, nakonec ale zvládl zastavit kotouč, tak aby neproletělo za něj úplně do sítě. Paul. Rakušané teď zkouší další útok, chtějí zvýšit na 2-0. Mos a zákrok Patenaudeho. Švýcarsko by mělo přidat, pokud chce dnes vyhrát. Rakousko zatím může být spokojené se svým výkonem. Kanonika proti němu Unterweger. Kanonika vyhrál v hazování, což se Švýcarům v tomhle utkání moc nedaří. A je tam kanonika, Barči zkusil vystřelit, ale ta střela byla zblokovaná, takže nakonec letěla mimo. Barči, ale
Udržel kotouč proti dvou hráčům a tahle nahrávka by byl jasný gol, kdyby to prošlo možná, pokud by to brankář nějak nechytil, nebo pokud by nevystřelil vedle. Ale dost možná by to byl gol, ale bylo to bohužel zblokované, ta nahrávka neprošla na svého adresáta teď, ale Švýcarsko přidalo a snaží se vyrovnat, ale tahle formace to jde. Berči, Kanonika a teď nevím, kdo je tam s nimi. Stoffel, ten teď vystřelil vedle, ještě Kanonika, ale ten neměl moc na výběr, ten neměl moc dobrou střeleckou pozici, takže opravdu jediné, co touhle střelou mohl dosáhnout, bylo trefit puk do beka. Vyhrál tedy, vybojoval tedy alespoň vhazování v točném pásmu. Fast, Knack a Kanova, teď už ale jiná formace na to vhazování a uvidíme, jak to Švýcarům půjde bez na ledě, bez té formace Pezulo zkusil vystřelit, které se tak dařilo. A teď Nikl. A Lindner, Frugwirth, Lindner vypálil, Knack byl faulován, Švýcarsko bude hrát další přesilovku. Kanova. Zatím ponechaná výhoda Pezulo. A ještě hledal Kanovu a ten v dobré pozici teď nedokázal prostrčit puk do branky. Brankář mu postavil do cesty beton. Naprosto jasné hákování od Kiliana Frugwirtha. A teď vhazování pro Švýcary na přesilovce v točném pásmu. Marchand okamžitě zkusil vystřelit, ale ne. Marchand teď nahrával spoluhráči, ale tahle střela nedávala moc smysl. Bomb vyhazujem. A Patenaude pojede pro puk. Francouz ale přenechal vzadu pro švýcarského obránce. Ten se pro něj tedy musel dojet. Dáler. Bordo. Marchand. Ještě Dáler. Tyč. Švýcarsko ale není daleko, teď se hodně snaží hrát aktivně a vyrovnat, ale toho času už moc nezbývá. Švýcarsko možná bude odvolávat brankáře. Dáler. Baragano, a ještě je tam Schlapfer, Vordo, Baragano, Schlapfer. Marchand, a ještě je tam Dáler. Marchand v dobré pozici, ne. Jednoduchý zákrok pro brankáře, nečesaný. Frugwirth, Rakousku už teď stačí jen udržet 2 minuty, 2,5 minuty. Puk. A navíc dávají druhý gól, Rakousko tohle přípravné utkání vyhraje. Kapitán týmu, Marco Rossi, dvougólový střelec dnes. Jediný. Což se dá i očekávat, protože přece jenom Marco Rossi bude hlavní hvězda Švýcarska na tomhle šampionátu. Na tomhle mistrovství světa juniorů. A uvidíme, co předvede ve skutečnosti. Tady v přípravném utkání předvádí to, že dal 2 góly. A rozhodl utkání proti Švýcarsku. Švýcarsko už teď nemá moc naději na vyrovnání, protože minuta 30 opravdu není moc času na střelení 2 gólů, ale není to nemožné, teď už jen minuta a Švýcaři ale nemají kotouč. Má ho Rossi, hat-trick si asi taky nedal, Nikl trefil pouze obránce Švýcarska. Další vhazování, těch asi celkově víc vyhrálo Rakousko v dnešním utkání, uvidíme, co tohle jedno z posledních, Švýcaři nakonec vyhráli. Biaska a Švýcaři odvolávají brankáře, Biaska, uvidíme, co nakonec udělá. Ale přišel opuk, nakonec dobře nahrál a tohle ještě dorážka, Švýcarsko přece jen snižuje na 1-2. To byl Hofer, který teď dokázal dorazit tenhle puk do sítě. Valentín Hofer. A přece jen Švýcarsko neodejde s prázdnou. Navíc ještě jim zbývá 35 vteřin.
na to se snažit dát ještě jeden gól, ale to už opravdu není moc času. Ale není to nemožné. Pokud vyhrajou fazování a znovu odvolají brankáře a zkusí nějakou dobrou střelu, třeba se dostanou k nějaké dorážce zase, nebo nějaká dobrá kombinace, tak ten gól ještě může padnout, ale Rakušané vyhrávají vazování, takže ta šance se zmenšuje. Nikl zaváží kotouč do útočného pásma. Švýcaři ho potřebují co nejrychleji sebrat. To se jim teď povedlo, ale zatím ho mají za svou bránou. Teď navíc Kanonikovi trochu utekl, ale ještě ho dojel. Barči. Švýcaři znovu odvolávají brankář. Zbývá pár vteřin. Stoffel. A Beck tohle chytil. Teď Stoffel ale v dobré pozici mohl vyrovnávat. Bohužel mířil do prostřed branky. Možná mířil mezi betony, ale to ne. No. Snažil se vystřelit jinak té blížší tyči, ale tomu vůbec nevyšlo. Teď Pezulo, Meyer, Biaska. A ještě je tam Fust a trefil branku, ale teď backendem jen trefil brankáře, ještě mám jedna šance. Ne, tohle už je konec. Rakousko vítězí v utkání nad Rakouskem 2-1 a zvládá své připravené utkání tedy lépe. Rakušané opravdu se ukázali dnes v lepším světle. I přesto, že Švýcarsko také mělo šance, bylo využít jen jednu, a to tady tu dorážku, kterou dával jeden ze Švýcarů. Už jsem zapomněl, kdo to byl. Nicméně Rakousko zvládlo využít dvě ze svých šancí a obě dvě využil Marco Rossi. Na střeli 20-17, Švýcaři nakonec víc stříleli. Oba dva měli tři přesilovky, ale oba dva nevyužili. No a to je asi tak všechno. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, pokud ještě nemáte, uvidíme se u dalšího videa a takže čau.